Lusso. Něco, una volta, krásný den, ladíte rádio Kiss publikum, s váma Ondra Albrecht a mám tu dnes u mikrofonu novináře, publicistu a, no, dalo by se to tak říct, bojovníka za pravdu. Nepřeháněj. Dobře, tak jenom novináře Štěpána Valentu. No, poslyš, neposlouchá se ti to pěkně? Ale no, tak jasně, že jo. Poslyš, ty a tvůj kolega na stránkách našich nejčtenějších novin, nebudem jmenovat kterých, se mimo jiné snažíte odhalovat různé korupční skandály a podobně. Hned se tě musím zeptat na jedno ožehavé téma. No. Povídej. Stěžují si nějak ti politici a podnikatele? Tak o tom nechci moc mluvit. Tak fajn, ale co třeba Vilém Soukup? Ne, k tomu se fakt nebudu vyjadřovat. Sakra. Nebude moc důstojný, když mě zastřelí takhle, co? Prosím tě. Klid. Ví o mě už moc lidí. Asi mi bude chtít nabídnout nějaký prachy. Stejně si se mnou neměla jezdit. Zvládl bych to sám. Kdyby něco, jakože nic, tak všechny ty dokumenty jsou schovaný pod tvým sedadlem, jo? Štěpa! Klid! Za chvilku jsem tady, ty. When the moon is in the seventh house and Jupiter alive to the Mars, then peace the sun, the planet. Jsem se lekla. Nech to, já se to musím naučit. Tak klid, tebe tam vezmou, kdybys tam ani nepípla. Hereč. Ty jsi měl zase tu nějakovku. Po ránu jenom to nejlepší. No jasně. Čau, pojď dál. Ahoj. Omlouvám se za zpoždění, že je nějaká přecitlivělá nebo co. Co, učila tě kojit? Ale myslí si, všechno se musíš naučit. Ale, aspoň jsem si stáhnul do širší soukupových kšeftů. Jestli tady někoho máš, jo? Dobrý. Měl říct, bych přišel později. Dobrý den. Klára to teď bude na pořád. Když bude chtít, že? Promiňte, děti mají chřipku, tak mě asi nakazili.
No jo, to teď řádí všude. Asi bych měl radši zůstat v posteli. Ale kampaň je kampaň, co? Když člověku o něco jde. Není to špatný. Ale na highlightovku je to trochu málo, ne? No jo, jsou to všechno jenom nepřímý důkazy. Hele, ale i z nich je přece jasný, že všechny ty ostatní firmy záměrně likviduje, aby ty svoje potraviny dostal tam, kam potřebuje. Akorát se o tom všichni bojí mluvit. Asi si toho všimli už i ti jeho spolustraníci. Že by? No tak to je jasný, mají strach, aby je to nepoškodilo ve volbách. No tak to urychleme, ať se můžete jít potit. Máte pravdu. Kdy vyjde ten váš článek o mně? Příští středu. To je před volebním víkendem. Právě proto. Chtějí ho sesadit? To ne. Přece jenom je to jeho strana. Ale určitě budou chtít zahladit stopy. Díky. Co to tvoje Klára? Vzali v tom Brně. Ne. Můžeš mě nechat domluvit? Teď budu mluvit já do prdele. Kurva, víš, kolik v tom mám papíru. Ale prostě se přestaň o ty piču si starat. To není tvoje práce. Chtěli se nám starat do Vietnávek, vyšakovat naše salony, tak to je to tykaj, no. My se teď prostě potřebujeme dostat k lidem. A co kdybychom se teď dohodli, že mi všechny informace, které hodláte v novinách zveřejnit, teď předáte a nebudete mi žádným článkem škodit? Teda... Doufal jsem, že mi nabídnete nějakou slušnou částku. Myslíte si, že jsem tak pitomej? Dávat vám další záminku pro útok? Tak... Čekal jsem to, když jste mě dotáhl na tohle místo. To jen z praktických důvodů. Jak víte, patří mi to tu, takže mám jistotu, že tu na všechno budeme mít klid. Klid na co? Vyšakovat naše salony, tak to tykaj, no. My se teď... Prostě potřebujeme dostat k lidem, co nám pomůžou dát. Máte něco společného s těmi výruškami? S jakýma?
co ty telefonáty ve 3 v noci? To nic. Jak nic? To se tě netýká. Jak netýká? A že z toho pak už nespíš? A tak, to je normální. Mám toho teď trochu moc. Mně to teda normálně nepřijde, Štěpáne. Já vím, že to teď máš těžký, ale já to s tím divadlem taky nemám úplně jednoduchý, víš? Víš co? Buď ráda za to svoje divadlo, jo, hrej si. O mě se nestarej, děkuju. Vy o té nahrávce víte? Pořídil ji jeden podrazák z mého volebního týmu. A jak došel na mě? Měl tak trochu za úkol vás a Strnada sledovat. No, naštěstí jsme na to včas přišli a začali to řešit. Jestli mluvíte o těch výhruškách, tak to bylo úplně zbytečné. To bych neřekl. Kolega Strnad na to reagoval celkem rozumně. A vědí o nás? Já bych řekl, že jo. Já bych trochu přibrzdil. Co? A ty výhrušky už jsi zvykl, ne? No, já vím, ale tak doteďka šlo jenom o malý ryby, když to... A tak snad, jo, jsi podělaný, prosím tě. Prdele. Když to tady vidím, co dělá ty konkurenci, tak to je jasný, že mám strach. To je svině. No. Když vyhrožujete novopečenému otci, co má doma hysterku. Rok zpátky neudělal by to. Ale moje verze dokumentů nedostanete. Já tušil, že vy budete výzva. A protože to mě vždycky bavilo, zkusil jsem to s vámi jinak. Opravdu nejsem takovej pitomec, abych na vás novináře šel s násilím. Zahrál jsem si takovou malou hru. Zavolal jsem vaší přítelkyni a nabídl jí vytoužené angažmá v divadle za to, když mi veškeré vaše dokumenty o mě do dnešní schůzky sežene. Schválně, co udělá? A já tu dnes vítám úspěšného podnikatele, předsedu strany Lepší zítřky a aktuálně i nového poslance Viléma Soukupa. Měl tu být s námi i publicista Štěpán Valenta, do studia ovšem nedorazil. Asi se vás lekl, pane Soukupe. No to snad ne, ale škoda, rád bych se s ním konečně potkal tváří v tvář. K vašim sporům se ještě dostanem, ale neodpustím si, abych posluchačům neřekl, čím jste nás překvapil. Prozradíte to? No, o tom snad nemusíme mluvit. Pan Soukup nám totiž donesl ochutnávku ze svého podniku. No, dejte si ještě. A musím říct, že je to opravdu dobré. Chutná to jak domácí zabíjačka. A přesně tak to chci dělat i tu politiku.